V roce 2005 přestaly existovat zvláštní školy a místo nich vznikly základní školy a praktické speciální. Praktické školy jsou určené pro děti s lehkou formou mentálního postižení. Téměř třetinu žáků v praktických školách ale tvoří Romové. Navzdory tomu, že romská menšina u nás tvoří méně kolem 2,5% populace. Evropský soud pro lidská práva v roce 2007 vydal přelomový rozsudek proti České republice z důvodu, že porušuje práva romských dětí a diskriminuje je ve volném přístupu ke vzdělání. V roce 2017 jen 30% Romů ve věku 20 až 24 let mělo dokončené střední nebo střední odborné vzdělání. Přitom ve většinové české společnosti je to 82% lidí. Žák na praktické škole si snižuje své šance dostat se na střední školu a po jejím dokončení si najít férové placenou práci. Na druhou stranu jsou zde argumenty, že dětem je lépe mezi svými a že výuka je jim na praktických školách přizpůsobena. Měly by být děti automaticky posílané do praktických škol? Nesouhlasím s tím, aby byly všechny děti posílány do praktických škol. Mně se to totiž stalo s mojí dcerou, kterou mi dali hned do první třídy na zvláštní školu, což já jsem se to dozvěděla až když týden před nástupem do školy. Asi takhle po názoru, děti nemají stejné startovací čáry stále. Když máme zákon o inkluzivním vzdělávání, tak ten stále jako neříká, kolik dětí by mělo být vzděláváno tam, kolik dětí by mělo vzděláváno tam, a nechápu a možná ani vy jako žáci nechápete, proč by měl být jako systém, který vzdělává ve dvou systémech vzdělávacích, a to je speciální vzdělávací systém a běžný vzdělávací systém. Pokud se vy jako děti nevzděláváte spolu dohromady, tak potom nemůžeme očekávat, že koexistence mezi Romy a neromy bude v pozitivním slova smyslu. Myslím si, že ne, že by měli dát šanci všem dětem a ne rovnou posílat do praktických škol. Tak já si myslím, že každý rodič ví, jak na tom jeho dítě je a jak se mu daří ve škole. A pokud dostane doporučení od školy nebo od pedagoga, psychologa, tak by měl uvažovat o tom, nebo měl by vědět, jak na tom jeho dítě je, jestli by doopravdy měl být na ty praktické škole anebo na ty základní škole. A myslím si, že pokud to dítě nezvládá základní školu, tak by měl být přemístěn na praktickou školu kvůli tomu, aby se mu dařilo líp, aby z toho měl lepší známky a lepší psychický stav, než aby se trápil na té základní škole. Neměli by, protože aby nedělali velký rozdíly mezi Romama a neromama, takže by neměli být, měli by dát každému šanci. Mám dvě dcery, které mi navštívují speciální školu už od přípravky, tím pádem, že jsou pomalejší. A jste spokojená? A jsem spokojená. Že jsem byl na základní, a jenže jsem tam měl problémy s učitelkama, tak jsem šel potom na zvláštní, s tím pádem, že jsem se vlastně doučil tu školu zvláštní, a pak jsem přestoupil na střední, na kuchařinu. No, s tím, že mám problémy s prací, protože většinou, když se jdu ptát na tu práci, tak většinou mě nechtějí z kstupu, já nevím, jestli jsem černý nebo bílý, to je jedno prostě. Když se někomu podaří odjet do ciziny, dejme tomu do Anglie, Kanady, Austrálie, Irska, tam najednou se mění úplně od základu jejich život. Rodiče tam pracují a jak je možné, že jejich děti tam najednou získávají vysokoškolské vzdělání. Něco v tomhle systému, tak jak je tady nastavený, je špatně. A tohle by se mělo změnit. Ne, protože mají navíc, jakože my jsme na základní škole, takže jsme za to rádi a nechtěli bychom jít tam. Protože bychom se nemohli dostat na takové školy, na které bychom chtěli. A nemohli bychom se ani vyučit obor, který bychom chtěli, protože kdybychom chodili na tamtu školu, tak bychom se tam nemohli dostat.
mám za to a moje dlouholetá pedagogická zkušenost to potvrzuje, že jakákoliv selekce není v pořádku. V případě přestupů dětí na praktické školy se domnívám, že často argumentujeme tím, my pedagogové nebo školy, že dítě vzdělávání na běžné základní škole nezvládá. Ale v 99% případů jsem přesvědčena o tom, že nejde o to, že by dítě vzdělávání nezvládalo, ale že má prostě někde nějaký handicap, třeba na straně rodinného zázemí, socioekonomického statusu rodiny, těžkého, složitého životního kontextu. A že právě tady by školy měly udělat všechno pro to, aby tyto handicapy stíraly, aby tyto děti v maximální možné míře podpořily, aby jim vytvořily ve škole takové podmínky, které jim pomohou překonat tyto obtíže, překlenout je a úspěšně základní školu zvládnout. Přestup na praktickou školu není cesta. Je to naopak prohlubování nerovností ve vzdělávání, je to vytváření dalších bariér, které se někde potom promítají do naší společnosti, neblaze se promítají. Cestou je opravdu vytvořit dětem, které mají různé těžkosti, různé handicapy, které si nezpůsobili sami, ale jsou dány jejich životním kontextem, abychom těmto dětem ve školách pomohli, podpořili je a umožnili jim základní školu zvládnout a zvládnout ji úspěšně. Měly by být děti automaticky posílané do praktických škol?